Pane primátore, pan Petr se dotazuje, proč přes nový most, tedy na Masarykově třídě, není vedena cyklostezka nebo nějaký cyklopruh. Podle jeho názoru je tady zbytečně moc obrubníků, který navíc poškozují auta a piktogramy cyklista spíše slouží pro řidiče, kteří upozorňují, že cyklista se tady může eventuálně zdržovat. Ale pro samotného cyklistu to podle jeho názoru nemá absolutně žádný význam. Ta odborná debata už se k tomu vedla opakovaně. Je škoda, že se daleko intenzivněji nevedla nad detaily toho samotného projektu, než se začal realizovat. Já se to pokusím zjednodušit tak, jak aby to bylo uchopitelné pro neodborníky na kombinovanou dopravu, která tady na Masarykově třídě je, protože se tady potkávají v podstatě téměř všechny druhy dopravy, které v Olomouci máme a není jednoduché do toho uličního profilu, který je dán tou historickou zástavou, v podstatě nadspat. Pokud bychom nechtěli dělat kompletní rekonstrukci Masarykovy třídy, to znamená úplně změnit celý vzhled té třídy, což by byly ale investice v řádech vyšších řádů stovek milionů korun a nebyly na to v minulosti ani žádné dotační tituly, z nichž by město mohlo takhle nákladnou rekonstrukci provádět. V této chvíli tedy dotaz na domalování cyklopruhů, to v této chvíli není možné, protože zaprvé s tím nesouhlasila státní policie, která o vodoroveném dopravním značení rozhoduje, a nesouhlasil s tím ani dopravní podnik, protože zúžením vozovky po namalování cyklopruhu by vlastně auta pojížděly přímo před tramvajemi, což by bylo riskantní, nebezpečné. Z toho důvodu je tady také zákaz zastavení a stání, aby před projíždějící tramvaje vlastně nevyjížděly auta a nedocházelo ke kolizním situacím. Co se týká samotného mostu, tak ten zhruba půlmetrový betonový obrubník, který je mezi vozovkou a tím mostním obloukem, má technologický význam, protože v něm jsou zality některé ukotvení té samotné mostní konstrukce a nebylo tedy možné ani dodatečně ten betonový obrubník posunout třeba blíž k té samotné mostní konstrukci, aby se tady cyklisté lépe a komfortněji vešli. Bohužel říkám, toto se mělo řešit, když se projektovala ta samotná mostní konstrukce. Ty piktogramy, jak už jste sama říkala, v podstatě pouze upozorňují na pohyb cyklistů a pokud se tady z dlouhá léta nebude rekonstruovat celý uliční profil, tak vlastně ta Masarykova zůstane tak, jak je a budou se provádět dílčí opravy, jako teď například dosazení zeleně, vybudování vídeňských zastávek, které mají sloužit k tomu, aby se doprava tady na celé Masarykově třídě sklidnila a byla bezpečnější i pro přecházející nebo pro cyklisty. Pane primátore, Jakuba trápí a možná i tak trochu rozčiluje, že lidé posedávají na našich krásných památkách. Konkrétně se mu jedná zde o legendární želvičku na Horním náměstí a taky o Arionovu kašnu, kde v létě i lidé se koupají a brouzdají se v ní. Samozřejmě se tedy dotazuje, zda se dá tomuto zamezit třeba a například posílením dohledu městské policie. Tak co se týká legendární želvy nebo Arionovy kašny, tyto poměrně nové památky vlastně od svého prvopočátku byly projektovány a realizovány tak, aby sloužily tomu bezprostřednímu kontaktu lidí, malých dětí, dospělých. Dokonce Arionova kašna byla uvažována jako jakési brouzdaliště, ne tedy koupaliště, ale prostor na rozdíl od jiných barokních kašen, kam lze přímo do té vody vstupovat. Něco jiného je s těmi historickými kamennými pískovcovými památkami, ať už jsou to barokní kašny, různé historické schodiště na radnici nebo sloup Nejsvětější Trojice. My máme povoleno na těchto památkách například sedět, nicméně velkým problémem je ale konzumace jídel nebo nápojů, které potom znečišťují tuto památku a samozřejmě zakázáno je na ně přímo lézt nebo vstupovat, protože ten kámen po staletích není už tak odolný a dochází k poškozování, často nenávratnému poškozování těchto památek. Takže mě
městský kamerový systém dohlíží na velkou část památek, stejně tak jako městská policie, která řešila už desítky přestupků nevhodného chování vůči tomuto kulturnímu dědictví, a nezbývá, než kromě té represivní složky vlastně neustále připomínat lidem, že jsou to nesmírné hodnoty, které ničit nevhodným chováním a vandalismem v podstatě musí být trestáno. Dospěli jsme na závěr dnešní otevřené radnice. Pokud máte i vy nějaký dotaz na pana primátora, určitě nám ho zašlete na známou e-mailovou adresu. A my se na vás budeme těšit opět za týden.